Vážené dámy a pánové, kolegyně a kolegové, velice se vážíme příležitosti prezentovat zde validátor datových balíčků SIP Národního digitálního archivu, respektive Národního archivu, a velice rádi využíváme příležitost podělit se zde o zkušenosti z jeho provozu. Pravděpodobně pro některé z vás budeme hovořit o tom, co moc dobře znáte, ale i tak bychom chtěli upozornit na některé jeho aspekty, které se práce s ním a jeho využití dále týkají. Tak validátor SIP Národního archivu běží téměř 8 let, spuštěn byl v roce 2014 na adrese digi.nacr.cz a prezentován byl tehdy také na konferenci CNZ, i když tehdy to ještě nebylo, tedy v online prostoru. Byl založen na první sadě kontrol, která byla využívána v letech 2014 až 2017 a v té podobě byl také napojen na Národní archivní portál v první verzi v roce 2016. Od roku 2017 byla pravidla ve spolupráci také s kolegy z archivu hlavního města Prahy upravena tak, aby odpovídala požadavkům národního standardu. A s touto aktualizací pravidel byly přidány i v roce 2018 takzvané obsahové kontroly. Tehdy byla také zpřístupněna testovací instance validátorů a posledním velkým posunem z našeho pohledu bylo v květnu 2021 zavedení kontroly datových formátů předávaných komponent, a to se spuštěním nové verze Národního archivního portálu 2.0. Tak validátor datových balíčků SIP Národního archivu je vyvíjen vlastními silami Národního archivu, je vypracován tedy v jazyce C#, běží z .NET Framework a Windows, anebo .NET Core a Windows. A pro identifikaci formátu využívá nástroj Droid, to znamená nástroj Národního archivu Spojeného království. Existuje ve třech instancích, a to v instanci vývojové, testovací a produkční. Vývojová instance je neveřejná a interní, naopak testovací by měla být známa zejména dodavatelům spisových služeb, protože slouží ke zveřejnění a otestování navržených změn před jejich nasazením do produkce. O návrhu těchto změn vždy informujeme skupinu zájemců, která se k notifikacím o těchto změnách přihlásila. Řady těchto zájemců samozřejmě můžete kdykoliv rozšířit, pokud pošlete žádost na adresu help.nda.nacr.cz. Začnou vám chodit notifikace o tom, že je přístupná nová verze, jaké jsou navrhované úpravy a případně, že byla ta otestovaná verze již nasazena do produkce. Jinak každá navržená změna vždy zůstává v tom testovacím režimu minimálně 5 pracovních dní a vždy se zájmem tedy očekáváme připomínky. A protože samozřejmě někdy chodí, tak většinou ta doba mezi přenesením do produkce a začátkem testování bývá mnohem, mnohem delší než 5 pracovních dní. Například v případě změny nebo přechodu na kontroly formátové byla ta prodleva přibližně půl roku, přičemž změny byly, o změnách jste byli informováni i prostřednictvím informačních listů Národního archivu. Tedy tato testovací instance nikdy není napojená na portál, ani na testovací, ani na produkční, a na portál je vždy napojena až ta finální produkční verze validátoru SIP. Tak, validátor SIP je tedy dostupný, nebo Národního archivu je dostupný z webového rozhraní, kde lze validovat vždy pouze jeden datový balíček. Balíčky musí být komprimovány metodou ZIP a aplikace tedy běží pouze online. Je třeba vždy zvolit variantu, zda se bude validovat pro výběr, neboli pro skartační řízení, anebo pro předání do archivu. Výsledek je vypisován vždy právě podle tohoto zadání, buď to pouze na první nalezenou chybu, anebo obsahuje přehled všech nalezených chyb. A navíc v tomto webovém provedení lze vidět i lidsky čitelný obsah balíčku, to znamená, lze rozbalit si detaily SIP XML. Na úvodní stránce validátoru naleznete také tedy přehled všech pravidel, kterými se validátor řídí.
Jinak existují tedy takové dvě úrovně chybových hlášení, a to buď to upozornění, anebo chyba. Jestliže se jedná o upozornění, pak toto upozornění nebrání dalšímu zpracování v práci, na portále nebo pro skartační řízení a nebude vlastně žádným faktickým odmítnutím toho balíčku. Naopak chyba bude znamenat to, že ten balíček by se do skartačního řízení vůbec nedostal a pokud ji tam chcete dostat, je potřeba tu chybu odstranit. Pokud jsou součástí toho balíčku i komponenty, pak ve výsledku validace můžete vidět i přehled toho, jak byly formáty identifikovány. A vždy je u každé chyby uveden kód, podle kterého můžete nalézt případně další specifikaci ve specifikovaných pravidlech validátoru. Přitom musíme ale upozornit na to, že použití toho validátoru samozřejmě není samoúčelné a jeho použití prostě slouží tomu, aby bylo možné provádět skartační řízení. Takže je nutné ty výsledky posuzovat vždy v kontextu celého skartačního řízení. Často se totiž setkáváme se situací, kdy se ptáte, proč validní SIP, který vám tedy prochází validátorem jako naprosto v pořádku, byl při nahrávání na portál odmítnut. Ale to jsou právě ty situace, kdy například do řízení, kde už bylo proveden výběr archiválií, tak potom při předávání archiválií jsou nahrány omylem třeba nějaké balíčky, které tam vůbec nepatří, tak pak samozřejmě i když tyto balíčky budou sebe více validní, tak prostě do toho řízení nepatří a budou v tom případě odmítnuty. Vlastně zapracování celého toho workflow a celého toho schématu si slibujeme zejména od toho, že doufáme, že se podaří v co nejbližší době vytvořit a jak si zajistit a umožnit API pro napojení spisových služeb na Národní archivní portál. Takže tady se dostáváme vlastně k otázce, co je účelem validátoru, kdy prostě z našeho pohledu je to samozřejmě hlavním cílem je propouštět pouze konzistentní data, taková data, které bude archiv schopen dále zpracovávat, a to jak pro výběr archiválí, tak pro jejich trvalé ukládání. Samozřejmě pro ten výběr archiválií je možné mít nároky poněkud nižší a také tak jsou nastaveny a proto také kontroly formátů se odehrávají až v předání a až ve chvíli, kdy jsou archiválie nebo dokumenty již vybrány za archiválie a je potřeba je předat, ale i pro ten výběr je potřeba mít data do určité míry normalizovaná. Zpočátku také validátor představoval určitou pomoc pro dodavatele, kdy pomocí validátoru dodavatelé byli schopni nastavit tedy tvorbu datových balíčků SIP a vyzkoušet si vůbec celý ten proces. A postupně se ukazuje, že validátor je také slouží jako pomoc i archivářům nebo původcům při odhalování nesrovnalostí ve spisových službách. V tomto se dostáváme také k otázce určité aktualizace pravidel validátoru a proč se validátor tak často mění nebo aktualizuje. Samozřejmě, jak jsme o tom již hovořili dříve, veškeré aktualizace pravidel validátoru probíhají až po konzultacích s dodavateli. Větší změny, jako bylo právě zařazení formátových kontrol, probíhají po připomínkových řízeních v rámci přípravy i informačního listu Národního archivu. A jinak celkovým cílem je ta pravidla měnit minimálně anebo neměnit vůbec a žádné změny prostě nedělat. Ale již od počátku byly ty kontroly nastaveny poměrně hodně mírně. A to z toho důvodu, aby bylo vůbec možné elektronické skartace rozjet a s elektronickými skartacemi začít. A proto bylo nutné v průběhu času některé kontroly tedy přidat. To je například ta kontrola formátů a i obsahové kontroly. A také v některých případech ty změny reagují na přetrvávající problémy, se kterými se stále opakovaně střetáváme.
a je nutné je řešit a proto některé kontroly jsou přidávány i z tohoto důvodu. Například v nedávné době byla přidána kontrola na to, aby i do skartačního řízení byla předávána metadata o komponentách u dokumentů, které jsou prohlášeny za dokument v digitální podobě. A jinak, co nás čeká do budoucna, domníváme se, že většina změn, které se provádějí, tak se spíše jedná o zmírnění těch pravidel a kontrol. A naopak se snažíme reagovat právě na požadavky dodavatelů nebo opravovat různé nesrovnalosti, ale v blízké době pravděpodobně dojde ještě k určitému zmírnění nebo prostě umožnění dalšího jakéhosi workaroundu v případě formátu ML, tak, aby bylo možné jej předávat podobným způsobem jako formát ZFO a pravděpodobně dojde k určité úpravě i v případě, kdybychom, nebo je tam určitý požadavek na to, aby se provedla úprava v případě takzvaných e-podání. A zcela jistě bude nutné prostě reagovat na změny, které nám přinese nový národní standard pro elektronické systémy spisové služby. Pravidla pro validaci samozřejmě vycházejí z platné legislativy. To znamená zákon 499 z roku 2004, sbírky o archivnictví a spisové službě, vyhláška 259 z roku 2012, sbírky o podrobnostech výkonu spisové služby a dále národní standard pro elektronické systémy spisové služby. Jinak pravidla jsou zveřejněna na webové stránce validátorů, a to jak na té instanci produkční, tak na instanci testovací. A skládají se z takových hlavních dvou částí plus tedy jednoho přívažku. To znamená, obsahují za prvé pravidla pro validaci nebo takzvaný přehled pravidel, kde je celkový jaksi soupis všech bodů, všech kontrol, které jsou prováděny. Dále s formátovými pravidly tedy přibyla tabulka, která obsahuje přehled formátů. A potom s novým národním archivním portálem vznikl jakýsi přehled kolizí o tom, kdy není možné datové balíčky dále zpracovávat a jak jsme již říkali, je nutné i tento aspekt brát v úvahu při kontrolách datových balíčků SIP. Takže ta pravidla pro validaci, tak jak si je můžete stáhnout z webového prostředí validátoru, obsahují 27 kapitol. Validátor prochází tedy postupně veškeré kontroly od nejnižší k vyšší a obsahují body nebo kapitoly antivirové kontroly, kontrola struktury datových balíčků SIP, standard DUMEC, validaci podle přílohy 3 národního standardu, kontrolu strukturální mapy, hierarchii entit, potom obsahovou validaci a při předání do archivu i kontrolu formátů. Při těch kontrolách se vždy rozlišuje, zda jsou aplikovány v případě, kdy jde o kontrolu pro výběr neboli pro skartační řízení a o kontrolu pro předání do archivu, kdy se jedná o analogový nebo digitální dokument, jestli se jedná o entitu, která byla vyřízena, uzavřená, spis nebo dokument uzavřený, vyřízený před 31. červencem 2012 nebo po tomto datu, anebo pokud zda se jedná o tedy dokument, který obsahuje komponenty anebo je neobsahuje. Dále, jak jsem již říkala, byla nově přidána formátová pravidla, která tedy byla nasazena v květnu 2021 a jsou aplikována pouze v té části kontroly pro předávání do archivu. To znamená, pro skartační řízení se formáty nekontrolují. Vycházejí zejména tedy z paragrafu 23 vyhlášky 259 z roku 2012 a to, že budou uplatněna, bylo předem konzultováno v rámci přípravy informačního listu Národního archivu již v září 2020 a jinak samozřejmě vycházejí z stále trvající povinnosti původců ukládat dokumenty v elektronických spisovnách ve výstupních datových formátech. Na validátor a tudíž i na Národní archivní portál byla aplikována tedy s novou verzí portálu od května 2021. Pro identifikaci formátů
používá Národní archiv nástroj Droid. Jak jsem již říkala, je to nástroj, který tady provozuje Národní archiv Spojeného království a je založen na formátovém registru Pronom. Tento registr obsahuje něco přes 1500 záznamů, 1500 vlastně signatur nebo formátů. A z toho ale pro nás plynou určitá omezení, protože některé formáty tam prostě nejsou a nebo vykazují chyby při té identifikaci a my samozřejmě se snažíme tedy posílat nové návrhy, snažíme se posílat i upozornění na ty chyby, kterými se setkáváme nebo potažmo se kterými se setkáváte vy a prostředkujete nám je. Ale bývá tam dosti dlouhá časová prodleva mezi tím, kdy skutečně potom je ta verze jaksi opravená, nebo kdy jsou zapsány nové formáty. V poslední době se nám tedy podařilo nechat zapsat ZFO a formáty spojené s informačním systémem datových schránek, ISDOC, ISDOCX a ASIC-E. Dále jsme také posílali určité připomínky právě i k identifikaci formátu PDFA, které v některých případech tedy vykazují chybu. Formátová pravidla tedy mají podobu tabulky, která z velké části tedy vychází právě z toho přehledu Pronom, ale je rozšířená o několik položek. Jednak obsahuje navíc tedy jakousi kategorizaci, kdy jsme se snažili tedy rozdělit ty typy formátů na to, zda se jedná o databázi nebo textový formát a tak dále, nebo spreadsheet. A dále obsahuje i určitý návod na to, jak se tím daným formátem má nakládat, jestli je vyžadováno, aby byl ve výstupním datovém formátu a pokud ano, tak ve kterém. Je tam odkaz tedy na paragraf vyhlášky 259 z roku 2012 a případně je tam i vlastně poznámka o tom, že tento formát tedy není nutné převádět do výstupního datového formátu a že je možné jej předávat jako nativní formát, případně tam jsou nějaké další poznámky, pokud samozřejmě ten formát má různé odlišnosti a je možné jej v různých kontextech tedy zpracovávat různě. Je tam také poznámka o tom, kdy je vhodné, aby ten formát, i přesto, že byl převeden do výstupního datového formátu, tak aby zůstal i v té své nativní podobě z toho důvodu, abychom prostě nepřišli o ta data a abychom nepřišli o možnost nějakého dalšího budoucího zpracování, když v tu chvíli by nám stačí prostě jenom ta reprezentace, třeba jenom do PDFka, ale v budoucnu je pravděpodobné, že bude možné například s nějakou databází nebo prostě s dalším formátem pracovat ještě úplně jiným způsobem, než jak jsme to schopni nyní. S novým Národním archivním portálem 2.0 přibyly takzvané kolize v portále, kdy se v podstatě nejedná o žádné kontroly, ale jedná se skutečně o kolize, které vznikají při zpracování SIP v řízení a plynou zejména z prosté nutnosti moci pracovat s daty. Vyvolány mohou být nesouladem v metadatech nebo komponentách, nebo jsou vyvolány v případě, kdy například při předávání SIP balíčku pro trvalé uložení je nahráván SIP balíček, který je určený pro výběr archiválí a podobně. Přehled těchto kolizí je vypublikován jak na obou portálech, tak i na validátoru SIP, aby ta informace byla pokud možno kompletní a jinak jsou ke stažení, mají opět podobu soupisu různých typů kolizí, které mohou nastat a opět ta orientace v nich je vhodná pomocí tedy kódu chyby a uvádí vždy i určitý popis toho stavu a popis té nalezené chyby. Jinak v Národním archivním portále jsou tedy veškeré chyby nebo veškeré chyby a veškeré kolize, které tam nastanou, hlášeny a soustředěny do jednoho reportu, který se nazývá chyby importu.
je tedy k dispozici ve formátu CSV pro možnost nějakého dalšího strojového zpracování. A tento report vzniká vždy po každé dávce obsahující položky s upozorněním či chybou. A to pocházející jak z validátoru SIP, tak z portálových kolizí. Vypsány jsou vždycky první chyby, první nalezené chyby pro každý SIP z celé dávky. To znamená, je tímto způsobem možno zvalidovat a zkontrolovat na jednou celou dávku. A opět ta chyba je vždy specifikována tedy kódem chyby a popisem s upřesněním kritického místa. Často se tedy setkáváme s tím, že původci a uživatelé portálu mají problém s tím, jak nakládat s těmi identifikovanými chybami a co mají dělat dále. Takže my se tady pokusíme trošičku rozklíčovat nebo dát takový malý návod na to, jak s tímto pracovat. První upozornění nebo první informace tedy se týká právě těch upozornění, o čemž jsme už tady mluvili, že v podstatě se jedná o záležitost, která nezabrání dalšímu zpracování balíčku. Jedná se prostě o upozornění, které má evokovat nebo zvýraznit nějaký problém, který se může případně v balíčku vyskytovat. Pokud se jedná tedy o dohledávání podrobností o těch chybách a nějakých dalších informací, tak právě odkazujeme na ta pravidla, která jsme zde uvedli, jednak tedy popisy, vlastně validace, validátoru SIP, případně dále ty chyby nebo kolize v portále. A tam je možné tedy dohledat další podrobnosti, nejlépe pomocí kódu chyby. Při znovu nahrávání SIP do téhož řízení se SIP balíčky přepisují, a to na základě shodného obsahu. Takže jestliže SIP není validní, pak k tomu přepsání nemusí dojít, protože nemůže být ani zjištěno, že se jedná o vlastně balíček, který obsahuje stejné entity. Jinak to přemazání SIP je v současné době vyznačeno v chybách importu, nemá v tuto chvíli ani žádný kód a je vlastně v tom režimu upozornění, ale pravděpodobně tuto zprávu z reportu odstraníme a nebude se tam již vyskytovat, protože řadu uživatelů tedy mate a zbytečně plaší. Při rozlišování chyb je třeba si tedy uvědomit, zda se jedná o problém samotného balíčku SIP anebo celého řízení. Jestliže je chyba v SIP balíčku, potom lze zase rozlišovat, zda se jedná o chybu v metadatech, pak pravděpodobně může zasáhnout většina původců samostatně a provést opravu. Dále to samé může nastat při problému s datovým formátem. Při problému se stavbou datových balíčků SIP bude pravděpodobně nutné, aby původce spolupracoval se svým dodavatelem. Jestliže jste došli k závěru, že chyba nastala v celém řízení, tak pak doporučujeme ověřit, zda jste skutečně nahrávali balíčky, které do řízení patří, jestli není struktura nahrávaných balíčků příliš komplikovaná, takže v podstatě ten na upload není schopen balíčky rozeznat. A pokud jste tedy došli k závěru, že veškeré pátrání bylo marné, tak lze tedy se s žádostí o radu obracet na váš pečující archiv a případně na Národní archiv na již několikrát zmiňovanou adresu help.nda@nacr.cz, kam můžete případně zasílat také další podněty. Rádi bychom v tuto chvíli ještě tady upozornili na to, že v těchto dnech máme na portále otevřený dotazník pro současné i případné budoucí uživatele portálu. To znamená nejen pro ty, kdo již mají zkušenosti s elektronickými skartacemi, ale i pro dodavatele a pro všechny, kteří se k tomuto ještě chystáte. Tak bychom velice rádi vás poprosili o dalších zhruba 5 minut, možná necelých vašeho času, abyste se podělili o vaše poznatky s tímto tématem a vyplnili nám tento dotazník. Děkujeme za pozornost.